Potřebuje vaše zařízení opravu? Nabízíme bezplatnou diagnostiku. Vyzvedneme a doručíme přímo k vašim dveřím, žádné telefony ani cesty nejsou potřeba. Pošleme vám cenovou nabídku před opravou a pokračujeme pouze pokud ji schválíte. Jednoduché, transparentní a profesionální. Odkaz v popisu. Si ukážeme, jak vyměnit ventilátor v notebooku MSI Mese 16R1. Začneme tím, co budete potřebovat. Připravte si křížový šroubovák, plochý šroubovák, pinzetu a antistatický náramek. Než začnete, ujistěte se, že je notebook vypnutý a odpojený od napájení. Prvním krokem je odstranění spodního krytu. Pomocí křížového šroubováku odšroubujte všechny šrouby na spodní straně. Dejte na to, abyste nestratili žádný šroub a uložte je na bezpečné místo. Jakmile jsou všechny šrouby uvolněny, pomalu a opatrně zvedněte kryt. Můžete použít plochý šroubovák, abyste pomohli uvolnit západky. Nyní, když máme kryt odstraněn, hned uvidíme ventilátor. Předtím, než začneme s výměnou, doporučuji vyčistit oblast kolem ventilátoru. Na to použijte stlačený vzduch nebo jemný štětec, abyste odstranili prach. Nyní přistoupíme k odpojení starého ventilátoru. Najděte konektor ventilátoru a jemně ho odpojte. Poté odstraňte šrouby, které drží ventilátor na místě. Pokud je ventilátor příliš pevně uchycen, opatrně jej uvolněte pomocí plochého šroubováku. Pokud si myslíte, že je to příliš složité, pamatujte, že nabízíme profesionální diagnostiku bez závazků. Vši technici vám rádi pomohou s výměnou ventilátoru a dalšími opravami. Jakmile máte starý ventilátor venku, vezměte nový ventilátor a opakujte kroky obráceně. Ujistěte se, že je důkladně upevněn a konektor je správně připojen. Nezapomeňte znovu vyčistit okolí, abyste zajistili optimální proudění vzduchu. Po dokončení montáže ventilátoru přichází čas na opětovné nasazení spodního krytu. Nasaďte kryt zpět a ujistěte se, že všechny západky jsou správně zacvaknuté. Poté vraťte všechny šrouby na své místo. Před zapnutím notebooku zkontrolujte, zda jsou všechny šrouby správně utaženy. Pokud byste potřebovali pomoc, nabízíme také vyzvednutí a doručení domů pro vaše pohodlí. Žádné telefony, žádné cesty, vše zařídíme za vás. A před každou opravou vám poskytneme cenovou nabídku, abyste věděli, co čekat. A to je vše. Po dokončení všech kroků by měl váš notebook opět fungovat správně. Pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte se na nás obrátit. Potřebuje vaše zařízení opravu? Nabízíme bezplatnou diagnostiku. Vyzvedneme a doručíme přímo k vašim dveřím, žádné telefony ani cesty nejsou potřeba. Pošleme vám cenovou nabídku před opravou a pokračujeme pouze pokud ji schválíte. Jednoduché, transparentní a profesionální. Odkaz v popisu.